Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa. Dnešní video bude o slovenský slovo, protože slovenkář, prostě slovenko, nebo já nevím, protože slovenko, no. Takže ano je hej, ne je nie. Šarín se stýga, žába je žába. No. No. A. No. A. Pepa. Pepa je Pepa. No a to mi smysl. Tak jo, mějte se hezky. Napište mi do komentářů, že jestli vám to líbilo nebo líbilo, takže mějte se hezky. Ahoj.